Dobrý den, dnes zjistíte, jak moc klesla kvalita vánočních projevů a kde můžete příští rok potkat Andreje Babiše. Tohle jsou Události Luďka Staňka, ve kterých my sledujeme, co se děje, aby vy už jste nemuseli. Je 20.12. Za 4 dny máme Vánoce, ale Ježíšek tentokrát vyrazil o trochu dříve a už teď nám přinesl největší inflaci v Evropské unii. Čili požehnané fialové Vánoce. No a my jdeme na krátký přehled zpráv. Plzeňský Prazdroj nepodpoří kvůli startu ruských sportovců olympiádu v Paříži. Poměrně úctyhodné rozhodnutí bohužel bude mít minimální efekt. Zrovna na olympiádě ve Francii totiž, když jim řeknou, že se tam nezúčastní nějaký pivovar, tak průměrný Frantík si akorát odklepne galasku a řekne très bien. Okamura nemůže zkousnout Pitomia, že ne spor k ústavnímu soudu. Ale no tak, pane Okamuro, nechte toho. Měl byste se přidat k nám všem zbylým 10 milionům obyvatel téhle republiky, kteří jsme se rozhodli Pitomia už tak nějak zkousnout a naučit se s ním žít. Ono to samozřejmě ze začátku není jednoduché, ale časem si na něj zvyknete a občas je při mektání těch svých pitomin i docela roztomilej. Tak mu dejte šanci. Úskok z menu. Generace Z je nervózní z objednávání jídla. Ano, i hned potom, co nás všechny generace Z zachrání před globální klimatickou krizí, se hodlají vrhnout na svůj druhý největší problém. Jak si v hospodě u radášků objednat smažák? Až 86% dotázaných ve věku od 18 do 24 let řeklo, že v nich pohled do menu v restauracích vyvolává úzkost. A 34% pak uvedlo, že situace tak znervozňuje, že raději požádají spolustrávníka, aby jim u číšníka objednal. Dámy a pánové, pojďme spolu nyní držet minutu ticha za všechny obědy, které nebyly objednány a burgery, které nebyly spořádány. Protože našim mladým spasitelům nebyla ve chvíli nejvyšší potřeby nabídnuta pomocná ruka jejich spolustolovníka. Asi nikoho nebudu šokovat, když řeknu, že všichni musí šetřit čím dál víc. A možná tomu nebudete věřit, ale šetřit se musí už i v politice. Takže zatímco historicky byly prosincové projevy opravdu zásadní, teď už to má takový nádech AliExpressu. Vážení spoluobčané, dovoluji si vás pozdravit v době adventní. Je to tak, vidíte správně. Jestli jste měli zapnutou televizi a doufali jste v nějakou řeč, která ve vás probudí vlastenecké cítění, tak jste se museli smířit s předsedou Senátu, Milošem Vystrčilem. On teda ale předvánoční projev není žádná sranda, což ví i on. Jako je nervózní každý před nějakým důležitým utkáním nebo důležitou událostí a zároveň se těší. No tak, jestli jste z toho byl nervózní kvůli důležitosti, tak jste mi mohl cinknout a já bych vás uklidnil raz, dva. Protože projev předsedy Senátu v době, kdy všichni řeší akorát dárky, fakt moc důležitý není. Ne. Ta sledovanost se podle mě pohybovala někde na úrovni světa jelenovité zvěře. Protože co je to sakra za nápad, aby dělal předvánoční projev předseda Senátu? Kdo s tím proboha přišel? Jak má národ semknout projev člověka, kterého kdybyste potkali na ulici, tak máte pocit, že docela dobře učí fyziku. Ono to ale není dlouho, co vzniklo, tohle rozmělňování vánočních a novoročních projevů. Jako hromada dalších negativních věcí, i tohle začalo za minulé vlády Andreje Babiše. A děkuji za vaši podporu a ujišťuji vás, že neberu na lehkou váhu také vaši kritiku. V poslední době spolu často diskutujeme například o drahých energiích, o zdražování potravin, o nevyhovujícím dopravním spojení nebo o nedostatku lékařů. Mluvíme o bydlení, o rovném přístupu k ženám a mužům. Zároveň k tomu, jak si navíc. Existují lidé, říká se jim populisté. Ano, možná jste na to už zapomněli, ale za Babiše to tady byl takovej freestyle, že svoje poselství přednášel i tehdejší předseda sněmovny Radek Vondráček. Radek Vondráček! Jako pardon, ale nedovedu si představit českou rodinu, která si řekne
Tenhle ten rok stál fakt za prd. O práci jsme přišli, kravka chcípla, auto nejezdí, já umřu. Ale jestli mi něco fakt dodá chuť do života, tak je to ten týpek, co ve sněmovně ožralej zpíval stánky. A i když to není jeho vina, tak hodnota projevu Miloše Vystrčila je zhruba stejná, protože dřív byly vánoční projevy reálně státnické a unikátní. Zatímco dneska už bych to samé asi neřekl. Ale na druhou stranu je pravda, že vánoční projev od Miloše je daleko lepší než vánoční projev od Miloše. Tak si pojďme alespoň ve zkratce poslechnout, co nám předseda horní komory chtěl vyřídit. Dovolím si vás pozdravit v čase, kdybychom měli zpomalit, zastavit se, sklidnit a také se ohlédnout. Hele, v první řadě bych byl rád, kdyby republika našetřila alespoň na čtecí zařízení, protože asi není ideální, aby jsme se 95% proslovu dívali Vystrčilovi na víčka. Ale forma je jedna věc, důležitý je hlavně obsah. Jestli bych něco od předvánočního projevu fakt potřeboval, tak je to něco pozitivního, něco, co mi dá důvod platit daně i v příštím roce. Tak co? Mohl bych něco takového vidět? V poslední době spolu často diskutujeme například o drahých energiích, o zdražování potravin, o nevyhovujícím dopravním spojení nebo o nedostatku lékařů. Mluvíme o bydlení, o rovném přístupu k ženám a mužům, o vztahu k menšinám, mluvíme o změně klimatu. Tak zatím teda hodně pozitivní. Jak všichni víte, úplně v prdeli je klima, dostupnost bydlení, silnice, lidi, ekonomika. Vlastně jediný, co mě drží nad vodou, je dostupnost provazů a stoliček. Předseda Senátu si ale uvědomuje, že já, stejně jako většina ostatních diváků, jsem Čech. Mně je vlastně celkem jedno, co se s tím dá dělat. Mě hlavně zajímá, kdo za to za všechno může. Musíme si však zároveň připustit, že se tak stalo s naším souhlasem, se souhlasem většiny nás občanů. Jedeme v tom zkrátka společně. Je to tak, takže za to, jak to tady vypadá, můžeme vlastně všichni. No, ono je to v podstatě pravda, ale kdybych chtěl u vánočního stromku poslouchat pravdu, tak se zeptám syna, jak se mu líbily ty státní dluhopisy, co ode mě dostal. Hele, já nevím, ale upřímně už z toho začíná být celkem deprimovaný. Co tím vším chtěl vlastně předseda Senátu dokázat? Ještě ráno předseda Senátu uctil památku prezidenta Václava Havla a zmínil, že jedním z témat večerního projevu bude naděje. Aby z toho projevu bylo zřejmé, že jsme všichni na jedné lodi, že jsme v tom společně. Jo tak, takže tou hlavní věcí, kterou jsme si z projevu měli odnést, byla naděje. Prostě si alespoň na konci roku neříkat, že je všechno úplně na hovno. No, myšlenka to je hezká, to zase jo, bohužel to vypadá, že opoziční politici místo toho projevu sledovali nějakou kompilaci umírajících koťátek. Pamatujete, když jsem mluvil o prvcích novodobé totality, o omezování svobody slova, o demokracii? Jasný, já jsem málem u toho dělání cukroví zapomněl, že všichni žijeme v novodobé totalitě. Moje chyba, jdu se ožrat. Oni jsou teď politici, ano, ale vážně dost down. Babiš je ale ještě v pohodě, ten tu krizi nějak zvládne. Prostředků na to má víc než dost. Jestli je na tom ale někdo fakt špatně, tak je to Alena Schillerová. Fakt. Podívejte se sami, jak ta chuděra teď žije. Alena Schillerová, tušíte, po jaké dálnici právě cestuji? Podotýkám, že je mým druhým domovem. Ano, přátelé, až sem nás dostala Fialova drahota. Bývalá ministryně financí, tchýně národa, ženská, co se za Babiše rozhodně měla líp. Tak i pro tuhle osobu je za téhle vlády druhým domovem dálnice. A to už je teda hodně drsný. Každopádně, kdybyste se v nejbližší době pohybovali u motoristů u rybiček, buďte tak hodní a přispějte ex-ministryni samoživitelce. Kdo tu vánoční pohodu teda taky úspěšně ignoruje, je i druhá opoziční strana. Na rozdíl od Fialovy vlády SPD prosazuje nulovou toleranci ilegální imigraci. Hele, jestli jste i teď tak moc proti cizákům, co se ani neobtěžují naučit se jazyk, tak bych možná začal člověkem, který vám spravovat sociální sítě. Tomio Okamura tu sváteční náladu vážně umí rozvířit. Abyste se měli vážně fanfárově, tak vám připomene, že váš největší problém nebudou nevhodné dárky, ale že vás někdo, až budete mít svařák v ruce, vyhodí do vzduchu. Já ale vím, co ode mě čekáte.
Vy se na tenhle ten díl díváte proto, že chcete slyšet alespoň jednu opravdu pozitivní zprávu o příštím roce a já ji pro vás mám. Ale abychom se ji dozvěděli, tak musíme o jednu stranu zpátky. Poslanci a senátoři budou moci nově od ledna oddávat snoubence. No, tak já už mám vybrané dvě místa, takže pokud máte zájem, tak mi napište. Přesně tak. Od nového roku se budete moct nechat oddat Andrejem Babišem. A jasně, on a já máme asi na některé věci rozdílné názory, ale kdyby mi někdo nabídl lístek na finále Ligy mistrů nebo pozvánku na takovou svatbu, tak já mám jasno. Chápu, že máte v břiše motýle, tak pojďme na to. Vstupujete dobrovolně do svazku, dokud se vám nebude hodit něco jiného a slibujete, že pro společnou rodinu uděláte všechno, pokud ji nebude potřeba odsunout na Krym? Gratuluji, můžete rozkousnout svatební koblihu. Takže nezoufejte, ono v tom roce 2024 zase tak špatně nebude. Když se budete cítit fakt blbě, tak si uvědomte, že možná zrovna v té chvíli Andrej Babiš někomu říká, jak by měl žít svůj život. No, není to krásná představa? A je tady komentárium, ale nejprve vás nalákám na rubriku Subrub, kde se podíváme, s jakou překvapivou osobou se naposledy setkal Vladimír Putin a co by pro nás znamenal digitální Fiala. Ale teď už pojďme na vaše komentáře. Títela píše, když budu předplácet, dostanu jako bonus Luďkovou akční figurku? Nemáme, zatím nemáme, ale já doufám, že mít budeme. Někdy ji vymyslíme. Marcela Maršálková. Ptáme se už po čtvrté. Jste mafián? Povykládejte nám o svých chlebodárcích. Ach ty dolary. Ano, George Soros. Už dlouho nic neposlal. No, je mu 92 let. Starý člověk. On na to asi zapomněl. V tomhletom věku už zapomínáte. No, takže to, jo, to je můj chlebodárce. A ach ty dolary. Já to dostávám v britských librách. Takže, ale ach ty dolary, to je pravděpodobně nějaká píseň Marcely Maršálkové, která si po večerech zpívá. Ach ty dolary, já nevím, já tomu nerozumím, tohle blázinec. Gízer píše, prosím tě, můžeš prozradit přesné označení toho zařízení, které před tebou leží na stole a čteš z něj? Předem děkuji. Jsou to jeho tajní chlebodárci, ach ty dolary. Ano, to jsou moji tajní chlebodárci. A toto jsou tajné dolary, ne? Tohle to je nějaký HPčkový noťas. Prej docela dobrý. Kdo jsem já, abych se v tom vyznal. A dámy a pánové, to je všechno. Mějte se hezky, sledujte naše videa, odebírejte nás, dílejte nás, lajkujte nás, hezky o nás mluvte a dávejte na sebe pozor.